Ahoj. Fú, ty krásu. Jsou Vánoce. Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u novýho videjka. Tohle je video ze štědrýho dne. Strašně moc jste si psali o videjko o to, jak slavíme Vánoce. Tak vám to dneska ukážu. Dávejte určitě lajky. Je, a Arianka tady má bunkr. Domeček. Já jsem ti zboural domeček? Ano. Já jsem ti ho nezboural. Kde seš? Ajko. Dobré ráno. Dobrý ráno, Kumuláno. Jdeme... Co? Co to znamená? Co to je? Kumuláno, co to je? To má od babičky, prababičky. Kde jsou rybky? Tady jsou rybky? No jo, fakt tam jsou. Mikrorybky. Malý rybičky tam plavou. Moje šnoho? Tvůj šnorchel má maminka. Já. Jo? Tak jedeme. Tak já. Ještě. Šikula. Jedeme. Máma ale hrála. Máma je tak daleko? Je. Jedeme na snídani. Stáňa je před náma, ale my jí před... Jdeme teď! Hop, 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 hop. Zaparkujeme tady? Aha, tady? Aha. Skoč! Hotovo, jdem sem na snídaní do restaurace. No tak to je krásný místečko lásky. Ty papáš? Opinky nůčkama. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Mohli to mi stáňa, nebojte. Až tamhle. Jedeme teď na lodičku šnorchlovat a doufáme, že uvidíme nějaký želvíky. No, to trefíš, to dáš? Jo! Tady jsou želvy. Kladem. Želvíček. Yeah. Jo, jo. Tady máš tohle. A, youtuberka. Youtuberka v rodině. Štědrodenní oběd. S krásným výhledem opět na pláž. Vánoční pláž. Vánoční pláž. Dobrou chuť, Ajko. Ajka fasuje brýle a rukávky od mámy. Ariánko, těšíš se do bazénu? Jo, když jsou Vánoce, tak vedro je neskutečný, hoši. Asi to budou zase Vánoce na blátě, teda na písku. Jump, jump. Uihihihi. Neskutečný. Drinkies. Veselý Vánoce. Jo. Vánoce na Maledivách. Mariánka dělá parkour. Bude skákat? Bude skákat. Ježiš, takovej placák. Tři?
dva, jedna, teď. Jo? Ariánka si šla hrát s kamarádama a já si jdu hrát s GoPročkem. Vánoční beko, pojď. Plac, plac, high five, good job. Dobíjíme energii, abychom měli dost sil pokračovat ve vánočním videjku. Tady napíšete takhle přáníčko a potom ho dáváte tímhle stylem takhle na stromeček. To je moc hezký přání toto. Tady mají taky takovýhle pěkný stromeček vánoční. Sledujte to. Výkůlka. A máme tam přáníčko. Jdeme rybařit při západu slunce. A teď se podržte. Na Vánoce, na Štědrý den, ano, jsme pořád ve stejném dni. Západ slunce je tam. Sunset. Ručku, madam. Wow, thank you. Rybářský pruty, na tohle budeme opět chytat. To je pořádný, to tam sto háček. To je hustý řízení. Na tyhle háčky chytáme. Good. Thanks a lot. Tyjo, pořád to neskočilo na dno. Ah. Now? It's on the bottom? Bottom. Now you can keep this here. Mm-hmm. One, two, and wait. Yeah. And wait. That's fishing about. To není fair, Stáňa má pomocnici, Ariánku. Oni chytnou určitě víc ryb. Ty mi přijdeš pomáhat, Ajko? Stáně má rybku. Jo. Ty máš rybku? Jo. Ty máš rybku? Jo. Rychle, pojď. Ty kráso. Wow. Wow. It's a green jobfish. Can we make photo, please? Yes. Oh. Ty jo, ona se žrala předtím tady rybku. Aha. Oh, to je to maso? Good. Veselý Vánoce. Veselý rybí Vánoce. Kapra máme. Dobrý. Ty jo, má rybu. She has fish. Je rybička. A bude se točit, jo, teď se točí na nás. No, že zítra máme domluvený to jídlo. Tu rybu, no, jo. Zítra nám jí dá i k obědu. Ty se budeš vdávat. Taková nevěsta. Ukaž se, Ajko, zatoč se. Jezus, ty budeš krásná na Vánoce. Nádherně. Já už se těším, až je zasviníš. Tak čau. No, Stanislávko, to by šlo? Může být? Jo, pěknost. O, Jezus. Víte, jsem měla v plánu podpadky, jenže jak mám natekly nohy z toho tepla, tak potřebuju podpadky o třikrát větší velikost. Ajko, otoč se na tátu, ukaž vlásky. Ty budeš takhle cute. To spolku dostala narozeniny Ajanka. Tu spolku? Jo. No jo. Jdeme na večeři. Hele, týpci vyvolávají asi Batmana, nebo nevím, o co jde. Jdeme na štědrovečerní večeři. Yes. Ajka kouká, jak je to tady hezký. Přišli jsme ke stolu a máme tady připravenou flašku asi. A mají to tady je, Ariánko. Tobě to sekne. Tak, čepička mi sluší. Klíčenka. Fakt? Takže to jsou šroubováčky. Jo. Ne jehly. Ne, to je malinký šroubováček. Na opravu těch brýlí slunečních. Tak je dobrý nápad. Thank you. Yeah, that's some wine, sir. Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah. This is my name. Good. Mm, good. Veselý Vánoce, hošku. Veselý Vánoce, kámo. No jo, tobě to dneska sluší, Stáňo. Aspoň jedno za rok, ne? Tobě to sluší každý den. Mm, Ariánka miluje sušíky. Už si namáčí do sojovky a teď to půjde do pusinky.
Je to dobrý? Je tady hodně bídný svícení, takže nevím vůbec, jestli vidíte, co máme k jídlu. Každopádně já vám natočím ten bufet. Sice tu nemají bramborový salát, ale to vůbec nevadí, protože mají sushi a mají lososa. K čemu bramborový salát? Tohle je úplně senzační, lidi. Sledujte to. Krása, to nechápu. Úžasný. Podívejte se na ten bufet tady vánoční. Jo, hodně věcí už jako lidi samozřejmě vzali. Tady jsou různý voříšky, jak v obchodě. Ty krásu. A tady je království, který máme rádi my, i když už je to trošku vyčištěný, ale pořád je tu dost různých sushi. Mňam. Různý. Tady je sushi s houbou, to jsem teď měl. Dobrota. Tenhle losos, nejlepší úplně ever, co jsme měli. Tady máte k tomu jikry. Sledujte ty mořský plody, kámo. Stáňa si dávala. Tohle klepetníka bych se i bál. Dětský království, že by? Asi jo, hele. To vypadá jako pro děti všecko. A nebo pro mě. Co tady všechno Stáňa nabrala? Ukaž. Cože, tady mají čokoládovou fontánu? To si děláš srandu. Tam mají jelena v kuchyni, kámo. Cože, takový výzdoby i tam. Tak tohle je masakr, ale to je dekorace, co? Wow. Různý sladkosti k zmrzlinám. Dekorace nad zmrzlinama. A vevnitř? Zmrzliny, naberte si, co hrdlo ráčí. Ježíš, tady jsou i smajlíci. Já ti říkám, já tohle nedávám. Já mám dost. Kámo, to je tak všechno nádherný, abych snědl všecko. Mořský plody takhle v truhlách daný. Podívejte se na to. Nevím, jestli tohle bude někdo vůbec jíst. Ariánko? Co papáš? Desert? Ty máš dobroty. Přinesl si další talíř a je to zase nálož sušíků. Samý suši. Dobrou chuť. Jdem tancovat? Vánoce přišly a my si jdeme rozbalit ty nejlépe zabalený dárečky. Tada, tada, tada. Co to tam bude? Vánoce bez dárku by nebyly dárečky. Šelvičku jsi dostala. Co to bude? Tak tahy, Ajko, tahy. Magnetka, otvírák na pivo. Děkuju. Je tam želva a tu jsme dneska viděli při šnorchlování. Ano. Wow. Zapálila si to. Co to co je? To bude, až to bude? Ano? Ano, ano, ano? Hraníček. To je krásné. To je můj. To je můj. No, počkej, čím to začíná? To je tady. Takže je to T plus S plus A malé divy 2022. Taras, Stáňa, Arianka. Tady budu se dávat kafe a vždycky vzpomínat na Maldivy.
Aj, teď bych se pařila na tom sluníčku, musím mrznout tady v tom Česku. Tak i u nás Vánoce na Maledivech byly s dárečkama, asi míň, ale byly. Největší dáreček jste vy dvě, holky. Vy dvě jste největší dáreček pro mě. Už je hodně hodin, jdeme spinkat? Ne. Jak ne, jdeme spinkat už, Ajko. Já nechci spinkat. Teď jsi unavená. Ne. Diváčky plácni a popřej veselý Vánoce. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Uvidíme se příští rok na Tary Campu a kupujte naše věce na enjoythemoment.cz. Tarého, moje a Newfika. Newfik je nejlepší. A nestačte ponosky, co dostali pod stromeček. A co ty, Ajko? Ajko, Ajko. Řekni papá, lidi. Čauky, mňauky. Ajka je úplně vyřízená. Úplně vyřízená. Já jdu tancovat. Ty jdeš tancovat? Tak řekni papá. Doufáme, že jste měli veselý Vánoce a přejeme vám šťastný nový rok. Doufáme, že to videjko vyjde brzy. Točili jsme ho 24. prosince 2022 na Maledivách. Byli jsme tady krásných 14 dní, což je úplně neuvěřitelný, je to nejdíl, co jsem kdy byl na Maledivách. Zveme vás na Tary Campy, budou tam já, Stáňa, Arianka. Nemusíte umět parkour, abyste mohli přijet na Tary Camp. Budete mít Newfik. Zvu vás na Tary Workshopy, což jsou srazy s fanouškama po celé republice. tary.cz/workshopy. Přihlašte se tam a mějte se hezky. Uvidíme se u dalších chlupatých Vánoc a čau. Bye bye. Ahoj, čauky, mělky. Bye bye.